má nějaké interpretace toho, co se dělo. Jo? Já jsem absolvent klasické gymnázia a když se podívám na mytologii, jo, tak je úplně rozdílná mytologie řecká a mytologie latinská. Jo? A z té latinské se vyučovalo na právnické fakultě vlastně právo. Jo? Takže, no a o tom dneska nikdo to nepochybuje a vydávají se knížky taková či onaká mytologie a tam je to nějak udělané. Čili ono to totiž taky záleží na tom odstupu od toho, co se hodnotí. Jo? Možná se dočkáme toho, že třeba ten komunismus bude jednou přemalovaný na hleděno do roky. Ne, odstup samozřejmě v rámci umění je jasný. Takhle, my bychom měli mít povinnost chápat to současné, ale to někdy nejde, nebo není. Jo? Tím není řečeno, že je to špatné. Z toho, že jsem tady vzpomínala, bože, no, ale to je zase další kniha. Já bych chtěl jenom kratičně říct, aby to, co jsem, jak jsem tady vystoupil, že to není odmítání, aby se odmítání toho, aby se umělec angažoval politicky. No, jako, to proti tomu nic nemám. Chtěl bych dát příklad Diega Rivery, mexického malíře, světového formátu, který svobodně sám, nikým neřízen, žádnými komisaři a žádnými ideologii, prostě dal průchod svým zkušenostem, svým emocím a maloval mexickou revoluci, maloval Lenina, maloval Rockefellerovi jeho centrále prostě s celou parádou revolučních dějů a odmítání prostě toho, řekl rovnou, kapitalismu. A platili mu za to veliké peníze. Tak já si představuji svobodnou angažovanost toho umělce, když tomu dostali svobodně a projeví tam svoje přesvědčení, tak to je správné, to je umělecké a to je ono. Ale nesmí mu to nikdo předpisovat. To je ten ideál, když se protne ten názor toho tvůrce s tou společenskou situací. A to se stává velice málo kdy. Stává se to v takových revolučních, že jo, tak známe Verdiho, že jo, tak tam se to protlo. Známe Delatroa, tam se to taky protlo. Známe Picassa s Vicem a s Guernicou, jo. To jsou vzácná díla, která jsou, prostě dojde k tomu protnutí. Obyčejně ten umělec, když opravdu jde sám od sebe a nekouká domů, co dá z hora, tak je v určitým, aspoň třeba i částečným rozporu s tím, co se kolem něho děje. No, teď ten, který podlehne, no tak pomaluje, jak se má. Ten, který nepodlehne, tak tomu to zase nikdo nevystaví. Ne? To jsem mě ještě připomněla, když jsem byl poprvé v moskevské Tretiakovské galerii, no, protože tam budeme, ale šel jsem samozřejmě se podívat. A když jsem vešel do Tretiakovské galerie, tak jsem měl chuť se otočit na potátku a odejít, protože ten centrální vstupní místnosti byl obrovský obraz, který byl asi 8x6 metrů a tam byl namalovaný Berežněv v zelený uniformě, vypadal jak Schovan zelený, prostě dokonalý díl prostě socialistického realismu, který tam byl jako úvodní obraz pro veto. Mohla bych tomu jenom takovou technickou. Bilbao v severním Španělsku je Guggenheimovo muzeum a byla tam výstava ruského a sovětského umění. Ruského, téměř všechny ty prostory byly prostě zaplněny. Bylo to od nejstarších ikon až po malby včera. Kde myslíte, že byl největší nápor návštěvníků? No, sovětském období přece. Právě Brežněv na lyžích, Vorošilov na lyžích, jo. Tam vám stáli ti, hlavně to byli Japonci, v němém úžasu. Chodili kolem a teď jak se dívali, jak ten sníh, jak je to namazal. A když tam byli, já nevím, ta avantgarda,
tak tam se byla jenom já. Já jsem je viděl v Dolfínu, když ta výstava byla asi 93. roce, členové KSČ ten listu zdarma. Jak ty Němci tam seděli, západní, úplně úžasem a teď se koukali na ty figury tak věrně namalované, že člověk měl pocit, že tam jsou živí lidé. Oni z toho byli úplně fascinovaní. Já jenom, že máme už jenom Ježíš, no. 10 minut, tak uprosím ty dvojíců. Takhle, nemůžu se zbavit dojmu, že cenzura socialismu byla mimořádně užitečná, protože stíná všechny ten brak a nebyli jsme jiný sproti na každém kroku, tak jako to bude pět, proč 89, a to dohodnou 12. Václava Havla, to je to jen v kroku vět. Všechno. Ještě řeknu k tomu jednu věc. Velmi, velmi obtížné situace jsou architekti. Pokud to není synáček stavitele, tak se nezrealizuje. Takže ty architekti jsou velmi prodejná skvadra, která skutečně na Slovensku je jeden z předních architektů, namaloval projekt a zrealizoval projekt krajské politické školy v Banské Bystrici. A asi 5 kilometrů odtud, ono to bylo asi v 80. letech, a v 90. letech 5 kilometrů odtud od Banské Bystrice zrealizoval kněžský seminář. No. Kněžský seminář, ovšem musím přiznat, vypadá líp. Na tom teda bych chtěl poukázat, že i ti ostatní umělci jsou často vystaveni k té tomu té otázce svého živobytí a tam je potom problém s tím, co vlastně, jak se zrealizují, co vlastně nakreslí teda potom, nebo co vytvoří. Víte co, já mám totiž pocit, že teď, jestli sledujete tu bohému, že to je vlastně hlavní myšlenka je v tom, že my jsme umělci, my jenom realizujeme to, co po nás někdo chce. Mám takový pocit, nechci nikomu sáhat do svědomí, ale proto se třeba tak zedmula taková... Protože to je totiž u toho herce je to ještě mnohem jako patrnější než u toho architekta, že jo? Když tam lidi chodí kolem, tak nevědí, že je to ten samý, že jo? Když to... když máte ksich prostě známej, tak... No, já nevím. To je diskutabilní záležitost, tahle ta bohema velice. A mám ten dojem, že podtext je v tom, že to je jistá jakási rehabilitace. Rehabilitace nejenom ve vztahu k tomu protektorátu, ale i třeba ve vztahu k dalším a dalším obdobím. A není ta bohema i rehabilitací pro budoucno, pro futura toho dnešního režiséra, že teda musel jsem natočit takovej... Jo, no. To jsem neřekl. No, ale ten režisér zase nebude vidět, víte? To máte někdo nějaký poslední dotaz? Já mám ještě naději, že teď se bude volit nový generální ředitel televize. Já jsem takový optimista, jako že... České televize. Prosím, české televize. Já jsem takový optimista, že věřím, že to Dvořáka konečně vyhodí a že tam přijde někdo, kdo nepřímožeští vyberou takovýhle škváru. Že se vyhazujou naše peníze, já jsem sice důchodce, ale jo, tak národní peníze. A pamatujte, Bruzbej nemůže říkat optimista, ale může odpovědat pesimista a realista jsou čí střílec. No kdy budou teda ty 60. léta? Jo, kdy to bude napsaný? Ne, no je další akce z pasu. No. Nebožka, jestli nevíš, kdy budou ty 60. léta, ta přednáška. Tady to musíme ještě na tom spasu to dohodnout, jo, to, protože to zatím teda teď je to obsazení, co jsme právě říkali, kdyby, no, to určitě by stálo za to. A to se všichni dozvíte, protože dostáváte, že máte tady ty tak já teda, já jenom poděkuji, jsem vždycky velice ráda, když dochází k diskuzi, to je takový oživující, že člověk má pocit, že něco nad čím seděl a obrazilo se to na jeho zdraví, takže to teda má nějaký smysl.
A že zase ta diskuze je trošičku jiná, než na jakou já jsem zvyklá v vztahu ke svým studentům, protože tam opravdu je nutné vysvětlit každé slovo. Tím nemyslí říct, že jsou hloupí, ale jsou nevzdělaní. A nevzdělaní. A to teda říkali už o nás, že jo? Že jsme nevzdělaní. Já nevím, nechci být staromilec. My všichni víme. Všichni víme. Všichni víme. Já vám moc děkuji.